Na konci října se nedaleko Liverpoolu konalo historicky první mistrovství světa ve freestyle koloběžkách. A nechyběli tady ve skvělé konkurenci také tři čeští jezdci a vedli si naprosto skvěle. Do širšího finále se nakonec probilo 45 nejlepších jezdců světa ze tří kontinentů. Ze dvou kvalifikačních míst pak postoupilo do finále pouhých 15 jezdců. A mezi nimi nechyběl Čech Johan Valzel, jezdící za tým Gizmania. Johan byl jediným jezdcem ze starého kontinentu, který se do úzké světové špičky probojoval a zaválel. Patří mu velká poklona, stejně tak jako českému týmu Gizmania, který poprvé do Česka příští rok přivede špičku freestyle skuteringu v rámci premiéry světového poháru v Praze.